Dámy a pánové, naším dalším hostem je Jitka Sedláčková. Sedláčková je také herečka, ale kromě toho, že je herečka, je na ní ohromně zajímavý, že se teď pustila ještě do další profese a přišla jste k tomu tak mimoděčně, ale že jo? Ano, protože... V určitý krizi vlastně, když jste skončila v jednom z divadel, tak jste dostala nabídku, nebo jak to vzniklo? Teda měli bychom říct, co to je, nebo jak byste to nazvala? Já jsem kouč rétoriky primátora hlavního města Prahy, doktora Tomáše Hudečka. Kouč rétoriky. Ano, kouč rétoriky. Tady máme dneska takový rétorický večírek. Ale já jsem, ale my mluvíme zprostě. My nemluvíme jdu ze smetín. Ne? Ne. My neříkáme dobrý den. Ne. My říkáme čus. OK, nazdar. Jo. Tak. Jako to se učíte? Ne, to se neučíme, jo. Ale takhle se zdravíme. My spíš mluvíme tou lidovou češtinou. Tou lidovou. Ale vy jste říkal, že jak jsem se k tomu dostala, prostě mě vyrazili z divadla pod Palmovkou, to se stává, ano, to, ale to je normální, běžný. 24 let jsem tam byla a přišla pak jsem, no nic, přišla jsem, spíš, jistě, jo. Už zaplať pámu, že už to bylo, protože už to opravdu bylo, moje výkony byly nesnesitelné, takže ne, opravdu já jsem sama kritická, vůči sobě, já jako jsem, čím byly nesnesitelné? No protože mě už to nebavilo, aha, takže já jsem znát, například jo. V představení Kočka na rozpálené plechové střeše jsem měla stát. Ano. Pak jsem říkala, už mě nebaví stát, tak jsem si sedla a v jednom představení jsem si lehla dokonce. Už. A Vilma Cibulková mě budila, protože jsem usnula. Takže jsem říkala, to už začíná být trapné. A v jiném představení, Ubohý vrah, jsem měla desky a 3 hodiny jsem seděla v zadním plánu a vepředu hrál Jiří Lankmajer velikánskou roli a mě to strašně už nebavilo. Mě to obtěžovalo, takže já jsem, můj výraz na tom jevišti byl asi velice nepříjemný a v těch deskách jsem měla časopis Žena a život a ten mě vypadl během toho představení. Jo. Takže to už jsem si říkala, to už je úplně úplný trapas. Dobrý. No, pak už jsem začala nosit i civilní oblečení na jeviště a na to jsem si dávala ten kostým, ten jsem strhala, zahodila a utekla. Takže si myslím, že byl nejvyšší čas, že mě vyrazili prostě z Palmovky. No a... No jak jste se dostala k tomu? Jste dostala nějakou nabídku? Vy se ptáte stejně jako, když přijdu na magistrát, protože mě se každý ptá, a od koho vy jste? Na magistrátě. No. No oni se tak ptají, protože oni musí vědět, odkud víte. Protože já nejsem od nikoho a já jsem Matahari pražského magistrátu, protože já jdu průřezem stranama, protože jsem nestraník. Navíc nejsem od nikoho. Jo. Nenesete igelitku od Jardy Frantovi? Ne. No byla to náhoda, že... No a to mě já zajímá, dělám to prostě, tak no, ale jak jste to začala vůbec? No jak jsem to začala? No tak před 10 lety zazvonil telefon a zeptala se mě jistá dáma, říká, paní Sedláčková, vy děláte retoriku? A já jsem ze staré židovské rodiny a tak se hnedka ptám, proč? Proč? Protože neřeknu ne. Ne, proč? Jo. Ale říká, no nám vypadla vaše kolegyně. Aha. Ale měla bych pro vás jenom 40 tisíc. A tam mě to začalo zajímat. To řekla, protože já už jsem je měla v podstatě v tu chvíli utracený. Ano, že? Já ano. Jsem říkala 40 tisíc. Takže to byla první takový tenhle ten moment. A ona říká, učíte retoriku? A já jsem říkala, samozřejmě. Tak jsem mrkla do Wikipedie, co je retorika. A říkala jsem... učím rétoriku. Dokonce velmi ráda. Jistě, je to můj koníček a tohle. Ano. A ona říká, no a měla byste v pondělí v úterý teda volno. Já říkám, to je za 2 dny těch 40 tisíc. Velmi ráda dělám rétoriku, fajn. A ona, já říkám, já se podívám do diáře, no, byla jsem doma v teplákách, prostě volno, úplně nic. A já jsem říkala, no já mám celý listopad volno, koukám. No já jsem měla rok celý volno, takže jsem říkala, no tak já to udělám. A přišla otázka, a máte manuál k počítači? Já jsem říkala, no to máme, to my, když koupíme něco, že jo, tak to máte ten záručák, k tomu máte manuál.
No a máte ho jako, já jsem si šla k počítači, já se říká, no máme, já, my to vyhazujeme, no, my se to neschováváme. Já jsem neuměla na počítači nic, já jsem si z počítače všechno přepisovala tuškou a pak jsem to přepisovala do toho počítače, protože jsem to neuměla. Jo. A háčky, čárky jsem dělala fixou, jako nenápadně. Jo, jo, a pak jsem si to jako, takhle jsem to a přegumovala jsem to. No tak máte manuál k počítači? Já jsem říkala, no máme, ale my to dáváme do šuplíku. A ona říká, no to mě musíte přinést, jinak vás nemůžu vzít. Já jsem říkala, no počkejte, jako já vám dám manuál k počítači. Jo. Co můžu vám dát co manuál od robota. No, a já jsem přesně říkala, máme šuplík a tam, já myslím, mám tam od fénu, ale já to vyhazuju. A ona říkala, ale ne, jestli máte manuál k počítači. A já jsem říkala, no, no tak my máme, já se říká, počkejte, tak já se podívám do šuplíku. A on říká, vy to máte v šuplíku? Já se říká, no já se podívám, moment. Tak tam já říkám, ne, já tady k počítači nic teda nemám. Já se zeptám syna, protože to je jeho počítač. A on říká, no přece se neptáte. Já říkám, helejte, já jsem to asi vyhodila. Tak jestli to na tom stojí, tak já to dělat nebudu. A ona, no počkejte nám, to se domluvíme. No a došlo teda. K vysvětlení, že já jsem slyšela k počítači, a bylo to v počítači, a že manuál je pracovní sešit. Ano, ano, k té přednášce. K té přednášce. A já jsem říkala, aha, pracovní, no já, to já zjistě. Jste měla říct, no, ne? No jistě, a ono, tak mi ho pošlete. Já říkám, no ale počkejte, teď ta pošta, ono, když to pošlu dneska, tak to tam v pondělí nemáte. A ona říkala, no, to mi pošlete ty přes ten přes počítač manuál. Já jsem říkal, no počkejte, a kolik tak to má stránek ten manuál třeba? Kolik to má mít jako tak jako mývá, asi, kolik jo. To tak, nebo jak je to? Ona říká, no to je taková knížka, a já, no, tak to je konec. No. Kdy to teda chcete? Protože já těch 40 tisíc chtěla, sakra, že jo? Já jsem chtěla těch 40 tisíc hlavně. Ano. No takže ona mi řekla, no tak je středa, tak v pátek večer, já. Takže jsem psala 2 dny manuál. Retorika jest. Jo. No z Wikipedie je všechno. Jo. Sjela jsem to, pak jsem dala mami, babi, drbu, vrbu, trnky, brnky. Ale já říkám něco jiného v retorika. No, ty říkáš lodyha, děloha, něco. No, tak to je, ano. Říkáš lodyha, děloha, něco, to já nepoužívám. To je líčící, rozmlouvací cvičení lodyha, děloha, pic. To jsme se učili na dámu. No, tak to jsem tam napsala, lodyha, děloha, pic, a odeslala jsem to. A přišla jsem v pondělí. A tam byly takhle štosy knih vázaných. Rétorika, pomoc či zbraň, Jitka Sedláčková. Jo, pod tím byla vlajka Evropské unie. Jo, připravený, jak si chodí. A já jsem právě říkala, a je to jako materiál? On říká, no je to takovýma většíma písmena, protože já, rétorika je první strana, že jo. Takže takhle to vzniklo. Abyste nadělala stránky. Tak, a když už jsem teda udělala tenhle ten první kšeft, dobrý, tak jsem si řekla, byla bych blbá, když to jde takhle jednoduše. No ale ono to tak jednoduchý není. Takže jsem všechno o rétorice. Jak se do toho pustím, protože já jsem zvyklá mít více zdrojové příjmy. Ano. Mě, když si třeba někdo zeptá, uděláte, umíte tohle? Umím. Není problém. Jo, párkrát jsem na tyhle lidi padnul jako zákazník, není to tak dobrý vždycky. Když je to řemeslník. Takže je to, takhle vznikla ta retorika, pak jsem teda pochopitelně se tomu věnovala. No ale jaký to je přejít z toho světa divadla, ten znám, ale tenhle svět neznám, jaký to je takhle no, přejít? Já jsem ovlivněna Jaroslavem Duškem, pozor, takže já učím retoriku úplně opak, než tady pan profesor přeučil. Jo, co to znamená? Pro mě je retorika řeč mozku, to je uvažování. To jest, že to, co vás napadne tady, aby vyšlo i ven. S panem primátorem pracujeme na projevech, zjednodušujeme rétoriku a já jsem lakmusový papírek, protože když on chce něco říct, tak já říkám, že to musí pochopit i ten největší blbec. No a to jsem já. No v politice to platí. No ale to jsem já, ten lakmusový papírek. Vy mu děláte kontrolní. Já mu dělám blbce. Jo, takže já poslouchám, říkám, nerozumím. Nerozumím, vůbec nerozumím. Ano, a to Tunel máš... Blanka, absolutně nerozumím. Nerozumím. A on, no a tak a když řekne tunel, jenom to rozumíte? No, tunel rozumím. Jo. Tunel rozumím. No dobře, a co političky? No s ženami já nepracuji. Jo, takhle. Ne. S ženami ne. A proč ne? Mně jsou nesympatické. Vám jsou ženy nesympatické? Ano. A co vám na nich vadí? Mně na nich vadí, protože některé ženy jsou krávy. Prosím. Pánové, kroťte se, jo.
Ale jsou krávy, no ale ne všechny. Jo. Ne, no tak kdyby přišla nějaká nekráva, to já poznám, protože já mám tu intuici velmi jo. silnou. Čili kdyby to byla nekráva, jak byste byla ochotná? No kdyby dala 40 tisíc, tak jo. Jo. Kasacink. Ta je taky ukázka, že není kráva, že zaplatí. No ne, ale tak třeba přišla mladá krásná holka, nekráva. Mladá krásná nekráva? No. Pochybuju. A myslíte, že mladá krásná je kráva? Musí být kráva? Já se setkávám s různými lidmi a takhle, dokud nepromluví ta mladá krásná, tak je nekráva. Ne, ale já se ptám, myslíte si, že většinou mladá krásná je kráva? Ne, nemyslím si to, že to tak úplně platí. Jo, to jsem rád. Ano, já jsem taky ráda. Já... No, zase na druhou stranu, abyste těm mužům nefandila příliš. Já fandím mužům. No, protože vám dávají 40 tisíc, ale... Mně se muž líbí. Jo, ale abyste to nepřehnala, že jo? Abyste pak neměla nějakýho takovýho grázla a neučila ho ještě dobře mluvit. Jako zadarmo? Já jsem z židovský rodiny, vážený. Ne, za 40 tisíc nějakého politického kreatúru takového. No to já kreatúru. Zase, podívejte se, já jsem ovlivněna velmi dobrými lidmi. Jo. Jaroslav Dušek. Přece nemůže být lepší guru, než jsem měla já. No to jste ovlivněná, jenom to někdy nestačí. Mně to stačí. Vám to stačí? Mm-hmm. Jakože jste si já jistá? Nejsem kráva. No, jasně, to chápu. Ale taky na co? No, na ale, to, co bych byla kráva. Ne, ale na druhou stranu, to, že jste ovlivněná, nemusí stačit, no. A hraní už jako jste pověsila na hřebík, to by byla nepověsila škoda, nepověsila jsem to na hřebík, protože naopak tím, jak mě vyrazili z té palmovky, tak no. vznikla řada příležitostí. Takže teď točím s Irenou Pavláskovou film, inspirovaný Janem Soutkem. Mám tam moc krásnou roli, partneřím s Karlem Rodenem, který při minulém natáčecím dnu řekl, já netušil, že točíme porno. Takže myslím, že život diváci, chodí. Tak život chodí. Takže naopak já se věnuju herectví víc než dindy. Co, na co ne, tak jsem si... se zasmál, jsem si to představil. Jak... Já jsem byla sama překvapená, čeho jsem schopna. Jo? Jo. A ono se to nějak rozjíždí všechno, že jo? No, já musím říct, že u mě ano. Jitka Sedláčková!